Čau, já jsem Kedy. Říkáte si asi, kde to jsem? Tak vám tady představím, jak jsem už dělal s Kašparkem ten hokejový vlog a tak dále. Jo, ještě co mám v puse, jsem udělal, to tak bylo... Tak ahoj, já jsem Emsa. Ano, z týmu HK Krauby. A toto... Já má ségra. Ano. No a prostě tady máme úplně něco úžasného. Reklamu na milu. No počkat. Takže nastavíme kameru. Počkat. Ano, vítečku. No.